Vítám vás u prvního vlogu. V tomto vlogu bych vás rád provedl celým svým týdnem a pokud se vám to bude líbit, tak bych z toho třeba udělal i sérii, nějaké týdenní vlogy, abyste měli trošku představu, jak ta moje profese vypadá. Já jsem realitní makléř, ale zároveň, abyste si trošičku dostali do mého soukromí a udělali si o mě nějakou představu. A pokud mi to bude bavit, a hlavně vás, pokud to bude bavit, tak bych z toho právě udělal rád nějakou sérii, kde bychom se třeba i podívali na nějaká témata z realitního biznesu a celkově třeba i o cvičení, protože cvičení je velká součást mého života. Takže nechci, aby tento YouTube kanál byl jenom o realitách, ale prostě o běžných věcech z mého života. A já doufám, že vás to bude bavit a užijte si video. Tak, dneska máme úterý. Včera to bylo takový klidnější, jenom práce na počítači. Ale dneska jsem se byl nechat ostříhat, ať se máte na co koukat. Sice trošku vypadáme jak dikobraz, ale to si sedne. No a teď jdu ještě do kanceláře, udělat nějakou práci na počítači. Pak mám jednu schůzku v bance a potom jedu do Prahy na výsledky krve, protože jsem se nechal dělat rozbor krve, jestli mi něco nechybí, nebo naopak nemám ničeho moc, tak se pak na to podíváme. V kanceláři máme i vlastního maskota, jmenuje se Angie, teď vám ho půjdu ukázat. Tak, schůzky mám za mnou a teď vyrážím do Prahy na tu kontrolu ohledně té krve. Takže výsledky si řekneme, jakmile tam dojedu. Je 9 večer, právě jsem dorazil domů. V Praze jsem toho moc nenatáčel, protože jsem byl trošičku v časovém presu. V 7 jsem musel předávat byt na pronájem a ještě se mi tam teď objevil nábor nemovitosti, ze kterého jsem právě teď přijel. O tom vám taky řeknu víc informací, až to bude aktuálnější. A ohledně té krve těch výsledků, tak to vám taky řeknu zítra. Takže pro dnešek je to vše a víc informací o všem si řekneme zítra. Tak teď jsem přijel z Kutní Hory, tam jsem podepisoval zprostředkovatelskou smlouvu na jeden dům na Žižkově. Ten by mohl být v inzerci do 14 dnů. A teď jsem přijel před fitko, dneska mám trénink vršku těla, takže pojďte se mnou se podívat, jak takový můj trénink vypadá. Mám po tréninku, teď dávám proteinový shake a jedu domů, tam mě čekají už nějaký e-maily a pro dnešek mám padla, takže se vidíme zase zítra. Ještě jsem vám vlastně zapomněl říct ohledně těch výsledků té krve, jak jsem byl v tom rozboru. Vlastně jsem si nechal zjišťovat, jestli mi nechybí nějaký minerály, vitamíny, nebo jestli tam nemám nějaký náznak nějakých nemocí, nebo hladinu testosteronu, jakou mám. A výsledky jsou velice dobrý. Paní doktorka mi říkala, že všechno je v pořádku, nic mi nechybí, ničeho nemám moc. Jenom trošičku zvýšenou hladinu kortizolu, což je stresový hormon, ale to si myslím, že i bylo způsobený tím odběrem samotným, protože já moc nemám rád jehly. Takže mám radost, že je všechno v pořádku a tím pádem se můžu věnovat naplno všemu, co mě baví. Takže práci a cvičení. Tak, je čtvrtek dopoledne, já mám za sebou schůzku v angličtině ohledně prodeje bytu u Labe tady v Kolíně. To je hodně zajímavý projekt. O tom si můžeme popovídat víc dopodrobna, pokud vás to zajímalo. Napište mi dolů do komentářů. Podle mě to je jeden z nejlepších projektů tady v Kolíně. Teď jsem si byl zacvičit, dneska jsem cvičil nohy, teď pojedu domů, tam si dám oběd a odpoledne se potřebuji připravit na jednu prohlídku domů, kterou mám zítra, tak vás vezmu sebou. Tak, mám po prohlídce domečku v Lipci. Zájemci se to líbilo, tak uvidíme, jestli se rozhodne pro koupi nebo ne. A teď jsem akorát musel odvízt do nemocnice na jedno vyšetření, snad bude všechno v pořádku. A teď už se jenom vracím domů a zítra máme jenom nějakou rodinnou snídaní. Takže tak. Takže tím pátek končí, půjdu se ještě zaběhat. A zítra to mám úplně volný a v neděli musím akorát uklidit nějaký nábytek z jedné nemovitosti, z homestagingu, tak vás taky vezmu sebou. Tak, teď jsme dorazili do lesa, jdeme si zaběhat.
s teďkou a Angie. Pojďte s náma. Právě jsem v Pardubicích, byli jsme na snídani s babičkou, mamkou, ségrou, tam jsme oslavili vlastně jakoby den matek. Teď jsem je vyhodil v Globusu, aby udělali nějaký menší nákup a já mezi tím jedu umýt auto. Je neděle večer, je 8:45. Já jsem akorát na nemovitosti v Lipci, protože tady mám v 9 prohlídku. Je tady vlastně stejný zájemce, jako byl v pátek, tak uvidíme. Chci to vidět v jiný čas. Dneska jsem jinak vlastně jenom stěhoval ten nábytek z jedné nemovitosti k nám do skladu, z homestagingu, a potom jsem si byl zacvičit a byl jsem ještě v Kutní Hoře. A já doufám, že vás ten týdenní vlog bavil a budu se těšit, jestli se uvidíme i příští týden. A pokud vás to bavilo, tak budu rád, když zanecháte like a odběr, abych věděl, jestli vás to baví. A pokud by vás něco zajímalo, tak budu rád, když mi to napíšete dolů do komentáře. A pokud budete chtít, tak mě můžete sledovat i na Instagramu. Děkuju moc, že jste dokoukali video až sem.